Haló, haló, všem dobrou noc. Asi všichni uspí, to nevadí. Já už jdu taky. Jo, jo. Nesmím moc mluvit tady, už je po 10. hodině. Je mě slyšet? A na konci vám řeknu. Dlouho tady nebudu. Den uteklo jak voda. Už jdeme spinkat všichni. Už nebudu mluvit. Děkuju. Děkuju. Jste jedničky všechny. Jste super. No. Na dobrou noc. No jo. Já taky. Jak se máte všichni? Máte se dobře? Už jdete spát taky všichni, ne? Nevím, co bych vám dneska řekla. Už je pozdě. Jste všichni super. No. Nemůžu mluvit, už je noční klid. Takže budu muset ukončit. Zítra jdu na procházku, tak možná něco vám zítra namluvím. No. Jste prima. Tady sousedí už spínkají, takže taky musím ukončit. Zítra vám budu povídat dřív. Ano. Dneska jenom přišla jsem vám říct dobrou noc. No. Zítra vám budu povídat víc z procházky. Musím být dneska sticha už. Tak jo. Víte co? Tak já vám odpovím. Odpovím. Zdravím teda všechny. Tady jsem zdravila, jasný. Tady. No, zítra budu zdravit to kamarádku Markétku, dneska už ne. Co jsem dnes dělala jako každou sobotu? Domácí práce. No. Dobrý večer, Eriku. Dobře, že mi slyšíte. Zdravím vás. Jo, to víš, že jo. Ještě neumřu. Nebojte se, Eriku. Ještě neumřu.
To může umřít každý, i do zítra, nejenom já. Dneska ne, Kuby, dneska ne, už ne. Já vím, až zítra, jo. Tady zdravím Lukáše. Taky zdravím Martina. Markétku. Až zítra budu někoho zdravit, co budete potřebovat. Taky zdravím Aleše. Já vím, je zima už taky u nás, musím obléct, ano. Ano, tady Kuba mi píše. No. Tady má Jakub báječně, to jsem ráda. Jo, to přeju teda každému, aby byl báječně. No. Já vidím, Martine, že je tady. No, tak to nejlepší nejsem, Eriku. Ale trošku se snažím, no. No, tady Martin, jo, zdravím Martina zase, Lukáš, jo, taky. Taky zdravím Lukáše, zase Martin, Markétka, no. Tak jo, ahoj Žanetko, dobře, ahoj Žanetko. Nevím, která to je teďkon. Dobře, takže dobrou noc vám přeju všem. To je dobře, já vás taky, Eriku. Mějte se, dobrou noc, musím končit. Je pozdě, ahojte, dobrou noc. Čau, čau, zítra. Já to ještě. Nic neslyším.